pánové, vážené kolegyně, vážení kolegové, drazí přátelé. Dobrý den, já vás zdravím ze studia Panda v pátečním odpoledni a jsem moc ráda, že jste tady s námi a že jste si udělali čas na to podílet se s námi na webináři Systém podpory nadání ve škole. Jak vidíte, nejsem na to sama, ale kolegy vám představím až za chviličku. A teď moc prosím, vidíte na prezentaci, že celé tohle dnešní povídání bylo možné uskutečnit díky projektu UNICEF, který se zabývá převážně podporou uprchlíků, včetně tedy Ukrajinců. A my se samozřejmě budeme zabývat i touto problematikou, protože mezi žáky, kteří k nám přicházejí do škol, jistě budou i žáci nadaní nebo už jsou a máte s tím jistě nějaké zkušenosti. No a nejprve bych chtěla říci pár slov o systému podpory nadání ve škole, čili o tom, co vlastně děláme v Národním pedagogickém institutu, z kterého teda dnes samozřejmě vysíláme, jak můžeme podpořit vás, pedagogy, ale i vaše nadané žáky. Takže dovolte mi, abych se představila nejprve já se jmenuji Zdeňka Chochloušková a jsem garantkou podpory nadání v Národním pedagogickém institutu České republiky. A se mnou tady na chatu sedí moje kolegyně a pravá ruka Ivana Lichtenberková, která se mnou zaštiťuje téma podpory nadání v Národním pedagogickém institutu. No a nejdřív dovolte, abych se trošku zastavila u toho, jak vlastně u nás systém podpory nadání vypadá ve školách. My vzděláváme nadané žáky v rámci heterogenních kolektivů, čili je nijak nevyčleňujeme ze standardního vzdělávacího systému, ale vzdělávají se spolu s žáky s různými typy znevýhodnění, možná i postižení, s odlišným mateřským jazykem, s problémovým chováním, ale i s žáky bez speciálních vzdělávacích potřeb. A teď už jistě kroutíte hlavou a říkáte, no a jak to máme všecko udělat. To je běžná reakce učitelů, kdy řadě učitelů se podpora nadání zdá už úplně nedosažitelným cílem, protože mají pocit, že s těmi žáky, které jsem jmenovala před těmi nadanými, mají už tolik práce, že ti nadaní si vlastně pomůžou sami. A jestli si pomohou sami nebo ne, o tom bude celý ten náš webinář a o tom, jak to vlastně ve škole lze dělat. Protože pro mnohé z učitelů je právě podpora nadaných v rámci práce s heterogenním kolektivem stálou profesní výzvou. A co nás tedy dneska čeká? Nejprve mi dovolte představit teda tu vlastní podporu a její nastavení v Národním pedagogickém institutu. Čili krátce bych chtěla pohovořit o tom, co vlastně vám můžeme nabídnout, jak vás můžeme podpořit, v čem se na nás můžete obracet a na koho konkrétně. A potom to, kvůli čemu jste jistě přišli, a sice kazuistika systému podpory nadání na základní škole. To, po čem volali učitelé a ředitelé a školní poradenská pracoviště dlouho, kdy nám říkali, my se na to chceme podívat. My chceme vidět, jestli to někdo umí a jak to vlastně dělá. A nám se tedy podařilo natočit webinář na základní škole v Klatovech v Čapkově ulici, kde jsme se zabývali celý den tím, jak to vlastně dělají. A my si o tom dneska budeme povídat a součástí toho našeho povídání bude i řada ukázek přímo z jednotlivých hodin, ale i rozhovorů
rozhovory právě s pracovníky školního poradenského pracoviště. A jak už jsem říkala, nejsem na to tady sama, protože já tady mám paní ředitelku Danu Martinkovou. No a ještě je tady s náma jedna krásná dáma. A to není nikdo jiný než koordinátorka podpory nadání právě na základní škole v Klatovech, paní učitelka Lucie Čmejlová. A já se budu ptát střídavě obou dam, ale i klidně budu pokládat otázky oběma, kdo budete chtít, tak mi na ně odpovíte. No a ať už to nezdržujeme, teď se tedy pustíme do nastavení podpory nadání ve škole. My v Národním pedagogickém institutu máme celostátní síť krajských sítí podpory nadání. Čili v každém kraji funguje krajský koordinátor podpory nadání. Někde je to jeden člověk, někde se o tuto pozici starají dva lidé a na ty se můžete směle obracet, pokud byste na škole potřebovali s čímkoliv pomoci. Neříkám, že máme na všechno patent a na všechno umíme odpovědět a se vším vám pomoci, ale koordinátor je koordinátor od toho, že koordinuje podporu nadání skutečně v tom svém kraji a propojuje ji na celostátní úroveň, ale zase i do těch jednotlivých škol ke každému poslednímu aktérovi podpory nadání. A on ví, na koho vás odkázat, kdo by vám třeba s nějakým problémem dokázal fundovaně poradit. No a to členství v těch krajských sítích podpory nadání je bezplatné. O tu síť se staráme my, vy s tím nemáte jakoukoliv starost. Vy jenom pokud byste chtěli být členy takové sítě, tak vyplníte údaje, které o sobě chcete zveřejnit, čili to, čím jste unikátní, co skutečně děláte. A možná už teď se koukáte na naše stránky www.talentovaní.cz, kde ty krajské sítě jsou propsány a už koukáte na to, kdo je vaším krajským koordinátorem, pokud doteď jste s ním nespolupracovali. A možná taky už slídíte po tom, co je to v těch Klatovech vlastně dělají. Takže oni jsou skutečně součástí plzeňské krajské sítě podpory nadání, protože místně patří do Plzeňského kraje. No a krajský koordinátor má na těch stránkách vždycky vizitku, kde je uveden jak kontakt mailový, tak je tam uveden telefonický kontakt, takže tak vy můžete s tím člověkem komunikovat. No a co pro vás vlastně může ten člověk udělat? V první fázi, kdy ho vlastně ani nemusíte úplně vidět, stačí, když ho kontaktujete nebo mu zavoláte, napíšete to, jak je to pro vás příjemnější, tak vám může poslat 5 snadných kroků k podpoře nadání na vaší škole. Co to je? To je to, kdy nám ředitelé škol říkali, my ale nemáme čas na to číst rozsáhlé maily, nám toho chodí skutečně obrovské množství. Jsme zavaleni obrovským množstvím práce. Čili nám řekněte, co máme udělat, abychom to mohli nastartovat. Protože z tematické zprávy České školní inspekce, která se právě zabývala tím, jak to vypadá s nadáním na školách, vyplynulo, že řada škol má krásně propsáno ve strategických dokumentech, ale i ve školním vzdělávacím programu, jak teda s nadanými pracuje. Ale pokud přijdou inspektoři do jednotlivých hodin, tak v těch hospitacích nic takového neshledali. Takže pokud to umíte vysvětlit, jak by se to mělo dělat, ale máte trošku obavu z toho, jak to dělat v reálu, tak se nebojte. Kontaktujte koordinátora a puste se do toho. Čili to je první bod. No a pak postupně se o vás budeme starat, tak jak už si to na té prezentaci čtete, až do toho, kdy vybudujeme systém podpory nadání na vaší škole. No a další takovou věcí, kterou pro vás máme, je balíček pro školy. Co to je? Ne, že by přijel listonoš nebo balíková služba, ale jsou to zase
jednotlivé kroky, kde máme popsáno, na co se vlastně můžete podívat. Jsou tam podcasty, je tam odkaz na ty naše stránky, na kterých najdete informace pro pedagogy, pro rodiče, pro nadané žáky, ale i pro širokou odbornou veřejnost. Pokud byste se do toho chtěli pustit ze začátku sami, najdete tam třeba metodické příručky, najdete tam řadu odkazů k tomu, jak to dělat v jednotlivých hodinách. Takže to je pro vás takové nachytření, kterým se můžete zabývat sami, než třeba vyhledáte naši pomoc nebo nějaký příklad inspirativní praxe, abyste se podívali, jak se to dělá jinde. No a pak je fáze 2. Fáze 2 to už je vzdělávání, kdy už se rozhodnete k tomu, že teda do toho skutečně půjdete a že to bude, že chcete vybudovat systém podpory nadání na vaší škole, že to nebudou jenom jednotlivé kroky. Čili tam už je to skutečně o usilovné práci, o tom, že pozvete třeba toho našeho krajského koordinátora, on provede na vaší škole analýzu podpory nadání, k čemu máme zase různé nástroje a zjistí, nebo společně zjistíte, jak vlastně na tom skutečně jste. A domluvíte se, na čem budete pracovat. Jestli třeba je problém to, že nevidíte ty nadané žáky, čili se budete zabývat jejich identifikací a diagnostikou. Jestli je problém, že už tohle všechno máte upracováno, ale nevíte, jak to dělat v těch jednotlivých hodinách, čili nevíte, jak třeba nastavit gradované úlohy nebo víceúrovňové úlohy, tak s tím vším vám potom můžeme pomoci. No a jak už jsem říkala, jsou tam i metodiky a nástroje. Takovou poslední metodikou, kterou jsme vydali, je jak předcházet nevhodnému nálepkování nadaných, kdy pracujeme na takové úrovni, že jsme aplikačními garanty některých velkých tačrovských projektů, které se právě zabývají nadáním. A výstupem právě takového projektu je tato metodika, kterou jsme pro vás umístili zase tedy bezplatně na našich stránkách. Můžete si ji stáhnout v PDF-ku, vytisknout, pracovat s ní tak, jak budete potřebovat. No a v neposlední řadě teď pracujeme na nových materiálech, takže teď zrovna prošla jazykovou korekcí a obsahovou revizí příručka pro učitele, jak pracovat s nadaným žákem, kde je přímo ukázáno, jak tedy s tím, jak postupovat, jak s tím zacházet. No a pokud by tohle všechno ještě nestačilo a chtěli jste se podívat, jak to skutečně nějaká jiná škola dělá, tak organizujeme stáže a teď právě pracujeme i na metodice stáží, protože už s tím máme nějaké zkušenosti a ta stáž probíhá tak, že se pedagogičtí pracovníci vaší školy jedou podívat do školy, která už je v podpoře nadání trošičku dále a vy tam strávíte několik hodin, kdy si povídáte s vedením školy, navštívíte nějaké hodiny, kde vidíte konkrétní práci učitelů s nadanými žáky a pak to všechno zevaluujete, rozeberete, promyslíte, co vlastně by šlo přenést do vaší školy. Takže to je stručně to, s čím my vám můžeme pomoct. Klidně se na nás obracejte, uděláme, co bude v našich silách. Teď momentálně pracujeme každý půlrok s 5 školami v každém kraji, kde právě nastavujeme systém podpory nadání. Čili to není tak, že bychom teď tady začínali, ale už s tím zase máme zkušenost a ty školy už se na nás obrací. No a pojďme tedy směle dál. Čili co to, že vlastně pracujeme s nadanými, jaký to má přínos pro učitele a jaký to má přínos pro nadaného žáka. Čili pro toho učitele vlastně je zásadní
utváření vhodných podmínek pro realizaci výuky, protože skutečně to není bez práce, ale nic se neupracuje samo. Ze začátku je to určitě usilovná práce celého pedagogického sboru, ale každého pedagogického pracovníka. Je potřeba skutečně změnit trošku myšlení, přístup k té výuce, ale i přístup k těm samotným žákům. Pokud budu učit jenom frontálním způsobem a nebude mi zajímat, co ti žáci tam dělají v těch lavicích, určitě tedy se nedozvím, jestli tam mám nadané a co by je zajímalo a jestli ten způsob, kterým předávám ty vědomosti, poznatky, dovednosti, nějak se snažím podněcovat kompetence, návyky, jestli vůbec to dopadá na úrodnou půdu. No a pak taky proto, abychom si zachovali vlastní psychickou pohodu, protože sama jsem učila ve škole ještě teď do června na gymnáziu a skutečně, když začnete dělat ty věci tak, abyste podporovali všechny skupiny žáků a i ty žáky nadané a začne se vám to dařit, tak z těch hodin chodíte daleko spokojenější. A když ta integrita té výuky a ty jednotlivé výukové situace do sebe zapadají jako soukolí, tak z toho máte vy dobrý pocit a těšíte se, co budete dělat s těmi dětmi v dalších hodinách. No a to samozřejmě vede k profesnímu myšlení, k profesnímu přístupu, taky možná k pedagogickému mistrovství a určitě i k většímu sebevědomí v té učitelské praxi. No a jaký je přínos pro toho nadaného žáka? My jsme se na to zeptali samotných žáků při tom našem natáčení, jak oni to vidí, proč je to baví, co je na tom baví. Podívejte se sami. Takže já bych se vás chtěla zeptat, co vás na barevných hodinách baví. Třeba zrovna na matematice to nebývá úplně oblíbený předmět. Na hodinách barevné matematiky mě baví, že ty věci, které jsme se učili, už se neopakují. Na hodině barevné matematiky mě baví, že se tady dozvíme třeba, když normálně při normální matematice se něco učíme, ale tady už se to jako učíme dopředu, o ten kousek jako dopředu. Mě na barevné matematice baví, že se učíme jakoby nové věci a prostě ty staré se neopakují. A když se hodnotíte, já jsem si všimla, že se hodnotíte sami, že si sami opravujete ty výsledky své práce. Jaké to je? Nesvádí vás to k tomu, abyste podváděli? Ne. Je třeba nějakých 10 cvičení nebo něco takhle a máme třeba 2 špatně, tak se jako ohodnotíme, že jako jsme to udělali jakože dobře, jenom jakože to nebylo jako hodně těch chyb z těch 10, že byly jenom 2. Tak jaký je mezi tím rozdíl, když vás hodnotí paní učitelka a když vy sami? Co je lepší? Asi když se hodnotíme sami. No, protože jako víme, jaký chyby jsme tam udělali. Jaké je to, když spolupracujete v těch skupinách? Já jsem si všimla, že si rozdělujete nějak práci. Jak to děláte? Že když třeba někdo něco neví, tak se může zeptat z toho druhého, z té skupiny. Jako. A nebo jako, prostě takhle se můžeme radit. My většinou, když máme ten úkol, tak si ho rozdělíme mezi sebou, aby jsme nedělali to stejné a byli jsme rychlejší. Dobře. A já bych teda teď už se vrhla na tu naší kazuistiku a už si budem povídat o tom nastavení systému podpory nadání. Takže paní ředitelko, jaká je vaše škola? Dobré odpoledne. Paní Chocholušková, dovolte, než začnu o naší škole. Já jsem strašně nadšená, že se přihlásilo tolik učitelů z České republiky, protože to znamená, že vy, kteří jste se přihlásili, vy chcete s těmi nadanými pracovat a chcete se něco dozvědět, jak to dělají jinde třeba a jak by to šlo u vás. A nás to strašně těší, protože to, co my na základní škole v Klatově, v Čapkově ulici už budujeme několik let, těší mě, že to můžeme předávat dál a
Už záleží jenom na vás, co si z těch našich námětů a zkušeností přeberete. Takže to jenom na úvod. A teď teda k tomu našemu systému a k naší škole. Jsme úplně běžná základní škola na středně velkém městě. Já tak trošku handlivě říkám, že je to periferní město, protože do Plzně to máme také daleko a jsme vlastně brána Šumavy. Takže spíš to máme blíže k těm vesnickým školám, než k těm velkým městským školám. Naše škola čítá cirka 500 dětí, takže zase nejsme až tak malinká škola. Ale přesto Klatovy jsou město, které se nevyznačuje žádnou vysokou školou. Máme pobočku samozřejmě vysoké školy, bakalářského studia, ale nesídlí u nás vysoká škola. Máme několik středních škol, čili nemůžeme počítat s tím, že Klatovy jsou město, kde žijí lidé, kteří jsou akademicky vzdělaní. Ale přesto se nám povedlo tady vybudovat systém, který je založen na našich zkušenostech a na tom, že chceme podporovat nadané děti. Chceme podporovat z toho důvodu, že tihleti nadaní jsou vlastně tahouni České republiky. Já to beru velice vlastenecky, protože jednou tyhlety děti budou stát v čele firem, fabrik, budou stát v čele provozu, možná i v čele vlády, třeba někdo z Klatov. Takže to je vlastně i moje srdcová záležitost. Nemáme žádný speciální rozpočet. Stojíme na tom, jaký rozpočet nám stanoví ministerstvo školství, stojíme na tom, jaký rozpočet nám stanoví zřizovatel. Přesto jsme se vrhli do podpory nadání, protože v tom vidíme velký užitek. Jak a kdy jste se rozhodli podporovat nadané? Cirka to bylo roku 2017, asi tak rok po tom, co začala inkluze, jsme si všimli, že se opravdu hodně věnujeme dětem nějakým způsobem handicapovaným. No ale co to druhé spektrum? Velkou sílu dáváme právě těmhle dětem a pořád spoléháme na to, že ty děti nadaní nějak to zvládnou sami. Ale přece stojí za to jim dát podporu. Takže to byl ten první impuls. Pojďme se věnovat tomu druhému spektru. Hledali jsme literaturu. Navštívili jsme tady s paní koordinátorkou Čmejlovou i různé vzdělávací akce. Ale nebylo tom nic, co by přímo sedlo na naši školu. Takže naše poznatky jsme shrnuli a vytvořili si svůj systém. Paní koordinátorko, co vás k tomu vedlo pečovat o nadané žáky? No, já musím říct, že mi dlouhodobě celá ta sborovna, celý ten pedagogický sbor opravdu cítil, že se věnujeme, nebo že dáváme opravdu důraz, celý systém vlastně školství dává důraz na žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. A že vždycky někdo přijde s nějakým papírem a musíte tohle a teď napište papír a teď tohle musíte dodržovat, věnujte se. A teď jako my jsme cítili, ale co ty z toho druhého konce? A takže u nás to opravdu vzniklo takovým, jakože jsme chtěli, jo, ten pedagogický sbor cítil tu potřebu se věnovat, řekněme, těm šikovným dětem. A chtěli jsme tomu dát asi nějakou jako formu. Takže nás opravdu vedlo to upozaděvání možná těch jako šikovných nadaných dětí, že ty opravdu byly na takovým tom chvostu, jako oni to nějak dají. Oni se jako přizpůsobí, oni to prostě nějak jako dají tu základku, projedou to a když se budou chtít zlepšit, tak se prostě zlepší sami třeba, ale ta podpora prostě tam jako nebyla. Cítili jsme v tom možná, jako, že potřebujeme to podpořit a chceme je podpořit, ty děti. Takže to nás k tomu vedlo. A i když třeba už vyučující dělali diferenciaci ve výuce, tak pořád to bylo třeba, že někdo, ale nebyl tam ten systém, nebylo to tam to celosborový, celoškolní, a to si myslím, že nám chybělo a to jsme jako dali.
Takže to jsem hrozně ráda a myslím si, že i ostatní kolegové jsou rádi, že jsme do toho takhle jako šli a že máme nějaký ten systém, který má nějakou hlavu, patu a teď to jako běží. A paní ředitelko, mohla byste tu hlavu a patu popsat? Ano. Navážu na paní učitelku Čmejlovou. Ano, důležitý je systém. Samozřejmě učitel může diferenciovat ve své třídě, ale je to jedna jednotka té školy. Ale my jsme k tomu chtěli dát opravdu řád, aby to procházelo celou základní školou. Takže náš systém je, nebo je koncipován v takových třech úrovních. Ta první úroveň, a teď možná řeknete, ono to asi tak nesouvisí moc s těmi nadanými, ale souvisí. Ta první úroveň je dobré klima školy, dobré klima třídy. A já bych to klima rozdělila ještě do takových čtyřech oblastí. Ta první oblast je vlastně vztah žáka a učitele. A v tom třídním klimatu má to rozhodující slovo učitel, třídní učitel. A je důležité nastavit v té třídě nějaké podmínky, nějaká třídní pravidla, ale je důležité, aby ty učitele, kteří ve třídě učí, tahli za jeden provaz. Aby ta třídní pravidla byla víceméně stejná u všech učitelů a ve všech předmětech. To je ten vztah tedy učitel-žák. Samozřejmě na každé škole, ale i u nás se mohou objevit žáci, kteří nebudou respektovat ta třídní a školní pravidla. A proto tedy tam vyzvedávám velikou pomoc školního poradenského pracoviště. Protože toto pracoviště nám pomáhá koordinovat právě tyhle ty případy. Další důležitou oblastí je tedy vztah mezi žáky. A to bych opravdu, opravdu chtěla vyzdvihnout. Proto i v našem příspěvku uvidíte práci žákovského parlamentu. Protože žáci musí mezi sebou sdílet své pocity, mít také nějaké připomínky ke škole, to je důležité. Proč se dětí neptat, jak to v té škole funguje, jaký mají názor, jak to má fungovat v té škole. A samozřejmě jim pomoci rozvíjet ty jejich aktivity, protože právě v tom žákovském parlamentu se nám rozvíjí to sociální nadání. Objevují se nám tam ti přirození vůdci. No a další a neméně důležitou oblastí, i když ji zmiňuji nakonec, je vztah školy a rodiče. Učitele a rodiče, kdy teda je důležité informovat rodiče o všem, spolupracovat nejenom na problémových věcech. Většinou se totiž zmiňujeme rodičům o tom, jaký je problém ve třídě, co dítě nezvládlo, ale je důležité taky děti chválit a říct rodičům, ale to vaše dítě tohle vymyslelo a my jsme to realizovali. To je takové to podhoubí našeho systému a na něj potom stavíme tu druhou úroveň a to je vlastně vlastní systém podpory nadání ve škole. Ta podpora probíhá už od třetího ročníku až do devátého ročníku a probíhá zase ve dvou oblastech. Ta první oblast je výuková organizačně výuková a ta druhá je oblast, která se týká vlastních zájmů dětí. Takže já se dotknu toho systému právě, jak je ta výuka u nás organizovaná. My organizujeme takzvané barevné hodiny, vy jste to už ukázce zaslechli a určitě se tážete, co to barevná hodina je. Tyto hodiny jsou v těch základních hlavních předmětech, což je matematika, český jazyk a cizí jazyky. Znamená to, že na jednu hodinu týdně jsou v paralelních hodinách postavené rozvrhy tak, že například ve dvou třídách českého jazyka v jednom ročníku máme jednu hodinu tři učitele. Na prvním stupni tedy ten třídní učitel vybírá ze své třídy nadané děti, ale my jim říkáme raději šikovné, protože oni ty učitele se maličko bojí označit toho žáka jako nadaného, čili šikovný žák. A tyhle šikovné žáky z těch paralelních tříd si bere ten učitel třetí v danou hodinu a rozvíjí je.
dává tam nadstandardní úlohy, dává tam úkoly rozšiřující a většinou se řídí zájmem dětí. Děti jsou nesmírně spokojené, protože v tuto chvíli je nebrzdí ty slabší žáci. Oni se mohou dále rozvíjet. Je tam čas na jejich diskuze, poznámky k učivu. Na druhou stranu ale to nese ovoce i zbylé části třídy, která zůstává u svého učitele daného předmětu. Zůstává nám tam, řekněme, ta střední a nižší úroveň a tam má šanci procvičovat. Takže nese to ovoce po všech stránkách. Co je další věc, kterou máme zavedenou v barevných hodinách, je to, že v barevné hodině matematiky a českého jazyka v 5. ročníku nám vyučují učitelé z 2. stupně. Oni už si vlastně tak ty děti jakoby připravují, rozvíjí a poznávají je. Velice to kvitujeme právě po přechodu na 2. stupeň. Samozřejmě vedle téhle té organizační diferenciace je i diferenciace uvnitř tříd, to, co vlastně bývá běžné. Skupinka nadaných žáků, 1-2 nadaní žáci ve třídě, kteří si pracují na svých úkolech. Já bych zmínila možná ještě jednu oblast v tom nadání a to je to, že my se věnujeme i informatice právě na úrovni diferenciace. Vyučujeme informatiku a robotiku tímto způsobem. Takže to jsem se dotkla toho, co je barevná hodina, ale ještě bych se chtěla dotknout z toho pojmu barevný seminář. Ten spadá do toho zájmového vzdělávání. Máme v rozvrhu odpoledne, středeční odpoledne volné, bez odpolední výuky, kam se učitelé hlásí se svými projekty a děti mohou tyto projekty navštěvovat a věnovat se tam svým zálibám a koníčkům. Čili nejsou to dlouhodobé celoroční kroužky nebo volitelné předměty, tak jako je to na běžných školách, ale jsou to takové jednorázové akce pro děti, které jdou více a někdy až hodně do hloubky problému. Moc děkuju. A paní koordinátorko, teď to vypadá, že to šlo samo. Jak to bylo, když jste na škole s tím začínali? A jak je důležitá podpora vedení? Protože paní ředitelka to popisuje skoro, že bychom si mysleli, že se to samo udělalo. Ono se samo nic neudělá. Jak to teda u vás bylo? A co nejvíc oceňujete na té podpoře? Já opravdu oceňuji vlastně asi ten systém, že opravdu tomu, že se tomu dal ten systém, že to není opravdu jenom jako, tak já je přeci podporuju, já jim dávám ty úlohy granované, ale opravdu, že to má ten systém, ty děti ten systém znají, oni ví, že jdou na barevnou hodinu. Teď jsem byl nemocný, tak nestíhám poučit, potřeba bych být na té hodině s kmenovým vyučujícím, tak zůstanu tam. Jo, opravdu ty děti třeba na tom 2. stupni už jako si můžou vlastně vybrat. Řeknou, mě to tady, já teď tady prostě v téhle látce trošku jako plavu, nebo potřeboval bych zůstat té kmenové třídě. Tak na tu barevnou hodinu nejdou. Takže mně se hrozně líbí, že ty děti to ví a že to kvitují, protože vlastně běžná třída je opravdu smíšená, že jo? A když si vememe, máme tam třeba 5-6 dětí klidně se speciálními vzdělávacími potřebami. Máme tam opravdu nějaký jako mix pelmel osobností. A pak tam zbývá nějakých pár lidí, třeba 5-6-7 někdy, jo? Kdy nám tam zbydou, kteří jsou tam nějakým způsobem, a nevím, občas si nemají třeba s tím zbytkem co říct. A najednou přijdou s dalšíma 5-6 lidma na tu barevnou hodinu a najednou tam užijí. Oni to jsou stejně naladnění děti a ta hodina vypadá opravdu jinak. Moc si tam rozumí a fakt to jako ta hodina jede, já bych řekla. Jo. A oceňuji, napsala jsem si tady, když paní ředitelka mluvila, poznámku klima. A to je hrozně důležité. Ty děti se potřebují cítit v té hodině dobře, aby vlastně spolupracovali, aby mohli růst.
A to je opravdu obrovsky, obrovsky důležité. Takže já jsem ráda, že vlastně i vedení školy nám tohle umožňuje nebo klade na to důraz. Že máme vlastně od letošního roku máme třídnické hodiny jednou za 14 dní, a kde vlastně můžeme se tomu klimatu třídy vlastně věnovat. A tím pádem bych řekla i tohle jako posouvat. Já si myslím, že to ještě jako oceníme možná za, nebo nějaké shrnutí uděláme, nějakou reflexi uděláme třeba za rok, za dva. Ale myslím si, že to klima je opravdu velmi, velmi důležité. A vedení nás v tom podporuje, to si myslím, že tak to má být. To je úžasné, že vlastně žáci se u vás cítí bezpečně, tím i vy máte z toho dobrý pocit. A zároveň tady říkáte v podtextu jednu věc, že vy přenášíte vlastně zodpovědnost za to vzdělávání a za to, do jaké hodiny ti žáci půjdou na druhém stupni už na ně. Čili oni si sami mohou rozhodnout, jak to udělají. To je úžasné a neděje se to určitě všude. A teď mi povězte, já znám pedagogické sbory, bylo to tak růžové, jak to vypadá i ze začátku, nebo to bylo tak, jaká byla ta vaše práce jako koordinátorky podpory nadání? Všichni byli nadšení, nebo s jakými překážkami jste se potkávala a co jste s tím dělala? A šlo to? Já musím říct, že my máme obrovskou výhodu v té naší jedné sborovně, kde my opravdu přijdeme, my řekla bych, že máme přátelský kolektiv a já mám hrozně moc podporující kolegy. Jako oni ví, že já jsem jako akční a oni vždycky mi říkali jako ty jsi akční a to je skvělý a oni vlastně asi se podporujeme navzájem. Samozřejmě není to, že by úplně všichni, to asi se nikdy nedá dohromady. Ale řekla bych, že věkově jsme tam různě a stejně prostě bych řekla, že se dokážeme podpořit a že když někdo má nějaký jako období, bych řekla, že nechce třeba, takže ho zase třeba někdo jiný jako ukáže a my opravdu sdílíme. Tam jako já si myslím, že ten proces toho sdílení, kdy podívej, co děláš a já jsem dělal tohle, no to je zajímavý a ono to trošku člověka jako donutí, takže to je takže, hezké, takže já si myslím, ten proces toho sdílení tam obrovsky funguje a já si nemyslím, že by asi možná ty lidi už u nás byli tak jako, já teď nevím, jestli použít to slovo znechucení možná, jo, až jako tím systémem, že se klade tak velký důraz na to druhé spektrum, takže ty lidi u nás potom asi jako šli, jakože chtěli, jako řekli, opravdu u nás to vzniklo jako pojďme udělat něco pro ty šikovný. To je skvělý, já si to sama pamatuju a kdykoliv učím, tak tam chodím kvůli těm dětem a těm žákům a těm studentům, kteří se mnou sdílí a jdou mi na to, co já tam nastavím. Úplně tomu rozumím, ale pojďme se tedy podívat na další ukázku, protože vy jste tady říkali, že to děláte napříč různými skupinami oborů. A teď se podíváme tedy na hodinu barevné angličtiny, čili angličtiny pro pokročilé. A koukneme se na to, jak to vlastně v té hodině probíhá. S jazykovými skupinama pracujeme už od třetí třídy, už od začátku. Snažíme se rozdělit podle úrovně tím, že vycházíme vstříc rodičům, kteří investovali už do vzdělání svých dětí, prakticky třeba kolikrát od 3 let. Takže vytipujeme si děti, které už mají s angličtinou nějakou zkušenost a snažíme se je dát do jedné skupiny, víceméně sladit tu jejich úroveň, různě motivovat je dál, aby nestagnovali. Svým způsobem ty ostatní skupiny nejsou ochuzený, protože jedou podle svých možností a víceméně je to zase zajímavý pro jejich úroveň angličtiny. Ty skupiny jsou velice dobře propustné, protože někdy zjistíme, že samozřejmě to dítě
je někdy přemotivovaný i v jiných skupinách a rádo by do skupiny, kde jedeme trošku jiným způsobem, takže v průběhu roku, většinou se to snažíme teda samozřejmě sladit k pololetí nebo ke konci školního roku, ale v průběhu roku děti samovolně přechází, dost často se nám stává, že spíš přichází do té rychlejší skupinky, než odchází teda, takže se nám tam někdy kumulujou trošku děti, ale letos jsem si poprvé vyzkoušela, jak vlastně daleko můžou zajít až tady ty skupinky, které jsou trošku privilegované v tom mluvení. A musím říct, že mě až překvapila ta úroveň, že bych ji čekala třeba až na střední škole. Určitě slovní zásoba neodpovídá, si myslím, úrovni našich tady výstupů. Myslím si, že by se zaradoval jakýkoliv angličtinář na střední škole. OK, are you ready, guys? I don't think so, and it doesn't matter. Okay, so let's start today. It's going to be about lots of questions. My first question is, can you imagine your heaven or hell? So tell me what comes to your mind. Actually, my heaven is about snow, chocolate, and maybe lots of animals. So try to tell me. My heaven is when I don't have to do anything. Okay, so laziness. My heaven is lots of food and animals. My heaven is a place where there's lots of food. Lots of food. My heaven is having no problems and being with people I like. Uh-huh. My heaven is like traveling and the feeling of freedom. Aha, OK, great. Když máme třeba i konverzační hodiny, přímo volitelný předmět, tak se jich ptávám, těch dětí, jaký mají cíl vlastně v angličtině. A jak říkáte, je to hrozně různorodý. Někdo prostě, někomu se ta angličtina jenom líbí, protože je prostě tím in a je zajímavý. Někdo má důvod, že chce rozumět filmu, ale dost často už se teď stává, že děti přemýšlí o své budoucnosti a řeknou, já bych chtěl jednou pracovat a vím, že tu angličtinu budu potřebovat, zajímá mě a vlastně se jim i líbí. Jo, díky tomu, že je taková zvukomalebná, že prostě mají všude kolem sebe, ať už v písničkách, ve filmech. Bohužel se jim teda víc líbí americká angličtina, to je zajímavý. Já se snažím prosazovat trošku britskou, ale to už prostě jako jsme rádi, že mluví tak, jak mluví samozřejmě. Our today's topic is stereotypes or maybe the facts, we don't know. So let's read maybe just, it can be a poem. Oh, let's think about it, let's explain it. So, Antje, please, could you read it? Heaven is where the cooks are French, the police are British, the mechanics are German, the lovers are Italian, everything is organized by the Swiss. Hell is where the cooks are British, the police are German, the mechanics are French, and lovers are Swiss, and everything is organized by the Italians. Já jsem tady od malička, ještě jsem chodila do české školky. Ale když jsem přišla sem na Čapkovku, tak mi to přišlo dobrý, protože na mojí bývalé škole, kde jsem chodila, tak na té angličtině jsem toho jako uměla jako všechno, bych řekla. A jsem ráda, že takhle aspoň se můžem učit rychlejš. Já bych se chtěla stát učitelkou angličtiny a němčiny a učit na druhém stupni právě angličtinu a němčinu. Já jsem z Rakouska, takže můj rodný jazyk je němčina. Já jsem se narodila ve Vídni. Tak a teď mi řekněte, jak to, že to v jazycích, v cizích jazycích jde? Protože jsem si všimla, jak chodím po školách, že učitelé cizích jazyků, ať už je to angličtina nebo třeba německý jazyk, tak jsou zvyklí pracovat s různými úrovněmi jazyka. Myslíte, že je to proto, že se třeba učebnice překládají nebo jsou učebnice používány, nevím, v angličtině třeba z Cambridge, z Oxfordu, jdou tedy ze zahraničí, nebo je to jiným vzděláváním třeba na fakultách těch učitelů angličtiny, co všechno tam hraje roli a proč to jinde nejde, nebo jde hůře? Je možný, to mi teď napadlo, jo. Teď mě napadlo, je to možná tím, že takovýto tomu jazyky jdou, tomu jazyky nejdou. Jo, a možná se to v té společnosti jako rozdělilo. Jo, a že teda, jako když mu jdou jazyky, tak my ho dáme, jo, ten, mu to prostě půjde, tak ho dáme někam, kde to bude studovat. A tomu nejdou, tak jako ne, jo, nevím, možná tímhletím. Ale je
pravda, že ty úrovně učebnic jsou. Znám nebo znám i školy, kde opravdu třeba v jednom ročníku mají i různé úrovně učebnic podle skupin. Inspekce to nevidí ráda. Jo, takže, ale nám to dává velký smysl v tom jazyce. Je pravda, že v dnešní době, kdy máme bilingvní rodiny, kde opravdu děti chodí od 3 let na kroužky angličtiny, a teď, když si vezmeme ve 3. třídě, se sejde dítě, které mělo opravdu od 3. třídy angličtinu, koukají na videa na YouTube v angličtině, na pohádky, filmy, mají to naposlouchané, a teď tam přijde dítě, který to, já říkám, ten jazyk nemá v uchu, je to obrovský rozdíl. To dítě, které nemá ten jazyk v uchu do té 3. třídy, ono to může naskočit. Jo, tam proto říkám, proto máme ty skupiny propustné. Nemělo to dítě třeba k tomu podmínky, tak bude v nějaké, řekněme, pomalejší skupině, ale najednou to dítě v té 3. třídě zjistí, aha, a mně to jde, a mně to naskakuje, tak se může klidně, já nevím, v 6. třídě přidat do té, řekněme, pokročilejší. A většinou se tam snažíme dát děti komunikativní, jo, hlavně, aby ta hodina byla spíš o komunikaci. Takže někdy se i stává, že třeba gramaticky tam jako můžou dělat chyby, ale chceme, aby mluvili. Na to klademe opravdu velký důraz. A je pravda, že společnost to přijímá, jako to, že je to nastavené v různých úrovních. Děti to přijímají, rodiče to přijímají. Nemá s tím vlastně nikdo problém. A i ty děti jsou si toho vědomy. Jo, mně to tolik jako nejde, tak prostě jsem, řekněme, v té pomalejší skupině. Občas musíme přemlouvat některé rodiče, aby šli do té lepší skupiny ty žáci, za cenu toho, že tam nejspíš budou mít jako horší známku. Tam jako občas máme s tím jako problém, ale je to zase systém školství známkování tam. Ale vy jim jistě umíte dát zpětnou vazbu přímo určitě, té hodině, určitě. Takže oni jsou si vědomi toho, jak se posouvají a jaký to pro ně má přínos, aby tedy byli v té skupině, kde se oni cítí dobře a vy zároveň vnímáte, že tam patří. No. Jestli mohu ještě doplnit, já právě výhodu vidím toho našeho systému v té propustnosti. Že jestliže to dítě se zlepší a my to vidíme, tak může gradovat výš a výš. Vlastně je to o jeho práci, o jeho aktivitě. A proto tolik vedeme děti k sebehodnocení. Protože oni na tom svém sebehodnocení budují dál. Děkuji moc, to je úplně úžasné. A co tedy dámy, rodný jazyk? Jak to vypadá, rodný jazyk nás většiny, čili barevná hodina češtiny? Čeština, byť je to rodný jazyk většiny z nás, tak paradoxně pro řadu žáků na základních školách to nebývá úplně oblíbený předmět. A zaujalo mě třeba, což taky uvidíme, že žákyně, která přišla z Ukrajiny, řekla, že se jí líbí hodiny českého jazyka. Mě to úplně překvapilo, protože to teda klobouk dolů. A koukneme se na to. Pojďme začít tím, vzpomenete si na ty, jak jsme si dělali ty týmy, kluci, vy jste byli alfa nebo něco takového, že jo? Alfa. Chápu. Tak dobře, takže jeden tým bude alfa, dobře. Holky, co jste vymysleli vy? No. My jsme šprky. A poslední tým? Bobova. Cože? Bobova. Bobova? Čeho je to zkrátka? Víš co, neříkej mi to. Vždycky vyšlete jednoho člověka z vašeho týmu, ten si tady vylosuje na lístečku, je tam nějaké slovo. Tak, budete mít za úkol to slovo během minuty popsat vašemu týmu. Pozor, nesmíte říct kořen toho slova. To nevidí ostatní hlavně, no? Víš, co to znamená?
Dobře. Když někdo umře, tak mu to dají na tu věc, kam se dávají mrtví. Dává se to na takovou věc, kam se dá hodně hlíny a pod tu hlínu se dá rak. Většinou jsou tam jako kytičky a tak. Mahobek. Byl to náhrobek? Super. Hlavním účelem té barevné hodiny je to, aby buď to žáci, kteří jsou třeba nějakým způsobem trošku pomalejší v jiných hodinách, potřebují třeba něco doprocvičit, dovysvětlit, tak ti se berou stranou, pokud je opravdu tohle potřeba, aby to téma lépe pochopili, abychom tím třeba, když to tak řeknu, jako hloupě nezdržovali úplně tu třídu třeba, když jsou tam někteří rychlejší, anebo si právě bereme stranu ty děti, které mají často třeba rychleji hotovo, tak aby se úplně nenudili, tak je to pro ně takové zpestření, aby si vlastně vyzkoušeli různé věci, které by se třeba běžně úplně v těch hodinách moc nestíhaly. My jsme tady minule vlastně řešili, jaký je rozdíl mezi bulvárním článkem a nějakou seriózní zprávou. Dneska to trošičku navážeme. Já se vám sem přinesla článek, taký celkem krátký. Dostanete každá skupinka svůj, jo? Takže přečtěte si ho. Zkusíme si totiž dneska takovou věc. Vy většinou, když máte psát nějaký článek, kdybyste byli třeba redaktor, ještě chviličku zvedněte hlavu, koukejte na mě. Kdybyste měli psát nějaký článek, tak co byste museli udělat před tím, než byste ho začali psát na ostro ten článek? Tak, Denise, co byste udělali? Mít promyšlení, o čem budu psát. Určitě, mít promyšleno, o čem budu psát. Máte tam spoustu dějepisných údajů, spoustu nějakých jako dalších důležitých věcí. Takže vás vlastně budu chtít, abyste udělali to zadání článku pro někoho, kdo by ho teprve podle toho, co mu tam napíšete, měl vytvořit. Tak teď to zase vypadá, že ta čeština je vlastně ohromná zábava. Je to jenom o zábavě, nebo se i nějak snažíte učit češtinu pro 21. století, takže je tam nějaký posun v tom paradigmu, je tam něco, čím zaujmete ty nadané žáky, čím je motivujete, aby se chtěli učit i češtinu? Takže v prvé řadě se věnují tihle žáci čtenářské gramotnosti, ale to prochází vlastně celou školou. Ale vidíte, že se snažíme podpořit mediální gramotnost, protože my i děti jsou zaplaveni mnoha zprávami. Neustále jsou na internetu, něco stále čtou a je důležité, aby odlišili tu reálnou zprávu s tím reálným podtextem a aby objevili třeba nějakou blamáž. Učíme je tedy si ověřovat údaje, ověřovat z více zdrojů, ale vracet se také k encyklopediím a k tištěnému materiálu. Tam myslím, že ta naše výuka směřuje. Úplně skvěle. A my se takhle posuneme kousíček. Posuneme se k něčemu takovému, čemu jsme tady řekli osvědčené typy. A ještě předtím se zeptám, jestli máme nějaké dotazy, abychom nehovořili jenom o tom, o čem my chceme, ale abychom dali také prostor lidem, kteří nás sledují. Dobrý den, ano, dotazy máme. Paní Korubová se ptá, dobrý den, nejsou zklamaní v uvozovkách slabší žáci, že se nemohou zúčastnit barevné hodiny? Nejsou, protože tihleti žáci, kteří jsou z toho opačného spektra, nejsou v barevných hodinách, těch zase v té kmenové třídě zůstane méně a ten učitel v kmenové třídě se jim může plně věnovat. Oni většinou procvičují to základní učivo nebo ten standard a protože jich tam méně, tak se dostávají častěji ke slovu a vlastně musí být také aktivní, takže to osvojování učiva jde pak rychleji. Já ještě, jestli můžu, tak oni vlastně můžou tam zažít úspěch dětí, který ho běžně nezažijí. Ano. My tam vlastně ty rychlíky odendáme a najednou tam zažije úspěch někdo nebo je první vypočítá někdo příklad nebo je a já to vím. A opravdu zažívá tam úspěch někdo, kdo běžně ho třeba v té třídě zrovna nezažívá. Jo, protože je vždycky někdo rychlejší. Ještě máme nějaké dotazy? Ano, máme. No to je skvělé. Já vás moc chválím. Pan Kříž se ptá, dobrý den, předpokládám, že barevné hodiny jsou součástí PH školy. Jak tuto hodinu formálně evidujete, například v třídní knize? Jako tandemovou výuku nebo jako další skupinu? Pokud chápu dobře, složení barevné skupiny není stále stejné.
Přesně tak. Já začnu trošku od konce. Takže ty barevné hodiny nejsou stejné. Na prvním stupni určuje žáky především učitel, a to na základě tématu, které se probírá, a na základě toho, jak si ten žák vede. Čím je to dítě starší, tedy respektive od 6. od 7. třídy, už si účast v barevných hodinách volí žáci sami. To je teda v českém jazyce matematice. Je to také proto, že třeba v matematice někomu jde algebra lépe, někomu jde lépe geometrie. Někdo naopak po nemoci se nezúčastní barevné hodiny, protože se musí docvičit v něčem, na co chyběl. No a ano, vejde se nám to do pH maxu, tak je ta první část otázky. Opravdu nejsme financováni nijak jinak, nemáme žádné sponzory, prostě sednu, počítám a spočítám. Co se, teď ještě tam byla nějaká? Jak se to vykazuje? My to vykazujeme v rámci vlastně skupin. Ale dobře, pan Kříž tady nebo psal ohledně tandemu. Je možnost těch učitelů se spojit do tandemu. Jestliže pocítí téma, které by bylo dobré probírat v té barevné hodině, ale aby ho probírala celá třída, nebo ta výuka by byla na jednoho učitele příliš náročná, mohou se spojit a může z toho být tandem. Takže je to velice variabilní a já strašně sázím na samostatnost učitelů a na to, že jsou to opravdu fachmani. A děje se to ten tandem. Jo, já jsem se na to chtěla zeptat, jestli se to děje, nebo je to jenom já, jak možnost. Já jsem v té zborovně, tak vím, jestli se jde na barevnou hodinu, anebo jestli se jde do tandemu. A někdy vznikne opravdu situace, kdy zrovna vyučující kmenových tříd chtějí třeba probírat nějakou novou látku, chtějí vysvětlení nové látky a opravdu ten vyučující řekne, já chci, aby tam byla celá ta třída. Takže ten vyučující, co je navíc, jde do tandemu. Jo, jde, domluví si s někým a jde do tandemu. I tohle prostě je. A myslím si, že to je to, že to není striktně daný od vedení. Vy musíte mít barevnou hodinu a nelze jinak, ale že můžeme jít do toho tandemu, takže to je obrovská výhoda. Skvěle. Ještě. Máme ještě dva dotazy, takže si ještě dovolím. Paní Veselá se ptá, dobrý den, jak vybíráte žáky do barevných hodin, jak zdůvodňujete, že šikulky odchází, jak ošetřujete ostatní? Tak to bude na vás určitě. No, vybírá je vlastně vyučující a vyučící toho daného předmětu, ať je to čeština nebo matematika. A opravdu tomu, komu to jde, a já si myslím, že ty děcka to vidí sami, že jo? Jestli jim ten předmět jde, tak prostě jdou do té barevné hodiny. A těm, co to nejde, ty, co vidí, že prostě potřebují zůstat v té kmenové třídě, tak prostě tam zůstanou. Tam nemáme opravdu problém s tím, že by nějak se hádali, nebo někdy opravdu někdo třeba jako chce jít do té barevné hodiny a tak si to třeba zkusí a teď zjistí jako jo, zvládnu to, nebo ne, nezvládnu to, ale může tam jít i třeba domluvit se s vyučujícím a že to chce zkusit. I tohle jde. A rodiče to přijímají, jsou s tím komfortní, že teda si žáci sami rozhodují o tom, kde budou, nenastávají tam nějaké konflikty? Vždycky je to s nějakou korekcí vyučujícího, samozřejmě. Mm-hmm. Vždycky je to o nějaké dohodě. Ale rodiče právě jako šikovných dětí to obrovsky kvitují. Jo, a zase těm, co to tolik nejde, tak buď se o to nezajímají. To je jedna možnost, jo, že nemají zájem. A druhá možnost, i kdyby měli zájem, tak třeba jsou si vědomi, že na toto dítě prostě nemá. Děkuji. Řekla jsem to tak jako možná. Ne, to je dobře, my tady si povídáme, jak to skutečně je, my si nepovídáme o ničem jiném. A ještě tam byl jeden dotaz, ano. Jestli se nepletu. Ještě paní Machičková, jak často máte barevné hodiny a máte v nich děti vždy z jednoho ročníku nebo více? Takže vždycky se to týká ročníku.
Takže zase uvedu příklad pátá třída. Máme v současnosti dvě páté třídy, takže jednu hodinu týdně mají jednu barevnou hodinu češtiny, jednu barevnou hodinu matematiky a diferencované hodiny angličtiny. Jo, tam nejsou barevné hodiny, tam jsou vlastně ty barevné skupiny, de facto bych to nazvala. Samozřejmě to přináší i velké zapojení učitelů, protože v danou chvíli nebo v daný týden musí být v těch paralelkách učivo víceméně na stejné úrovni a musí spolu ty učitelé velice dobře spolupracovat. Musí si říkat, co má být, když je barevná hodina, co kdo bude dělat, co by třeba ten učitel potřeboval ještě procvičit nám nebo udělat nadstavbu zrovna toho učiva. Takže řekla bych, že podpora nadání barevné hodiny velice podporují spolupráci učitelů u nás na škole. A já se ještě hned zeptám, mě k tomu napadlo, kdybyste měli, nebo jestli se vám to stává, že třeba tam máte nějakého mimořádně nadaného žáka, který je, já si úplně vymyslím situaci ze třetí třídy, ale teď už zvládá učivo v nějakém předmětu ze šesté třídy. Má možnost tedy se účastnit těch barevných hodin ve vyšších ročnících, nebo tohle, zatím? Tohle neaplikujeme, protože zase vsázíme na to klima. A jestliže my toho žáčka vezmeme a dáme ho do úplně cizího kolektivu mezi starší žáky, tak já si myslím, že on by se tam necítil komfortně. Proto v té barevné hodině v daném ročníku mezi svými vrstevníky se cítí dobře a naopak ten učitel mu tam může ještě v rámci barevné hodiny učivo diferenciovat. Dobře. Jsou to všechny? I si myslím, určitě, že teda pro naši školu by bylo jako rozvrhově už tady a jako personálně. Upřímně personálně by to bylo asi hodně náročné. Jo, určitě nemáme tolik vyučujících českého jazyka nebo matematiky. No, aby jsme měli paralelně barevnou hodinu v páté třídě matematiky a ještě barevnou hodinu, já nevím, v sedmé třídě matematiky. To už jako tolik vyučujících nemáme. Já navážu právě, to je velký oříšek a stavba rozvrhu. Takže pan zástupce staví rozvrhy a vlastně musí dát třeba 4-5 vyučujících do jedné hodiny pro jeden roční. Je to velice náročné. Velký obdiv. Ještě máme nějaký dotaz? Ano, ještě nám přišel další dotaz od paní Hájkové. Jsem AP od roku, asistent pedagoga od roku 2017. První, co mě zarazilo, bylo, že se dostává velké podpory slabším dětem a ti vědomostně lepší, nadprůměrní nemají podporu a často odcházejí na osmiletá gymnázia. Jak můžu jako asistent pedagoga u vás podpořit děti a jak je to u vás na škole? Asistenti pedagoga vlastně papírově jsou připsáni k handicapovaným žákům, ale my víme, že vlastně to není asistent žáka, ale je to asistent pedagoga, učitel řídí pedagogický proces a asistent pedagoga tedy mu v tom pomáhá. To je chápání této funkce, které známe všichni. Samozřejmě může asistent pedagoga podpořit i nadané žáky a vím, že byly nějaké kurzy tady právě od NPI nebo nějaké vzdělávací webináře, které se tímto zabývaly, protože i naši asistenti se zúčastňovali této podpory. A určitě budete mít ještě větší možnost, až už si budete asistenty pedagoga zdůvodňovat sami a nebudete vázáni na podpůrná opatření k žákům se speciálními vzdělávacími potřebami. Dobře, určitě je to velké téma, já k tomu ještě doplním a jsem ráda, že říkáte, že mohou a u vás taky podporují i nadané žáky, ono to bude vidět v dalších ukázkách. My se teď koukneme na ty osvědčené typy, vy už jste si je tady četli, já nevím, jak sedíte asi před obrazovkami, takže jste si je četli před vašima očima. A já jsem tam napsala gradované úlohy, více úlohy,
úrovňové úlohy. Je to to, co mi často říkají učitelé, no kdo to má pořád vymýšlet, to je ohromná práce, dejte nám nějakou kuchařku na to. Kde hledáte tu inspiraci, kde hledají vaši pedagogové inspiraci? Máte třeba nějaká online prostředí nebo nějaké osvědčené stránky, ze kterých třeba čerpáte inspiraci? Tak pokud vím, tak jak češtináři, tak matikáři, tak angličtináři, teda takhle budu mluvit, tak máme tištěnou knihovničku, kterou sdílíme, ale máme zase i nebo sdílený prostor na SharePointu a vlastně sdílíme si materiál, které vytvoříme. Takže ať je to opravdu oni tím, jak se domlouvají, tak třeba řekne matikář, hele, já jsem na tohle loni vytvořil, letos tu třídu neučím, nebo ten ročník, ale měl jsem tam něco pěkného, takže opravdu to sdílení funguje. To sdílení funguje, ať jsou to opravdu materiály navíc, které jsou tištěné, volně dostupné, ať jsou to jiné třeba učebnice, jo, tak to prostě máme nakoupené, aby jsme mohli prostě kopírovat a promítat a měli inspiraci, anebo ať je to někdo vytvoří nějakou hru, tak ji nasdílí ostatním. Skvěle. No a pak tady mám vrstevnické sdílení. O tom vlastně mluvila i ta děvčata úplně v úvodu, aniž by tomu takto říkali, ale říkali, my se tak poradíme v té skupince. Ono to z toho úplně vyplynulo. Týmová práce a taky prostor pro vlastní tvořivost. My to všechno ještě uvidíme v práci vašich žáků. A také jste tady hovořili o hodnocení a oceňování vašich žáků, čili já tady mám to sebehodnocení, jakékoliv, ať už je to gestem, piktogramem, pohybem, ale i komunikací mezi žáky. A mě tam zaujalo, že ve spoustě hodin se skutečně ti žáci oceňovali sami, že si říkali, kde mají chyby, co s tím vlastně dělají, jak to napravit. A překvapilo mi, jak jim to šlo. Vedete je k tomu, teda jste říkali, už od třetí třídy. A co pro to děláte? Je to záležitost třídnických hodin nebo to necháváte na každém tom vyučujícím v těch předmětech? Tak jestli mohu já k tomu malinko vás opravím. My už to sebehodnocení učíme od první třídy. To je krásná oprava, to si já nechám. Opravdu od první třídy prakticky v každé hodině vedeme děti k tomu, aby zhodnotili svou práci ze začátku tím smajlíkem, takovým tím gestem, že jsou opravdu dobří a snažíme se tedy, aby jmenovali klady té práce. No, spíše než jmenovali ty zápory. Oni ty děti jsou velice kritické a někdy kritické až za hranou, takže my ty hrany musíme obrušovat, aby opravdu to hodnocení bylo objektivní. A zvedat to sebevědomí, protože bohužel naše děti mají nižší sebevědomí. To vlastně vyplývá i ze šetření České školní inspekce. A my potřebujeme, aby jsme jim to sebevědomí, ale přiměřené znalostem zvedli. Aby tedy nám pracovali, aby se nebáli pracovat na těch náročných úkolech. To je krásné, co říkáte, protože to, co čteme a to, co slyšíme, se vlastně tady propojuje, že skutečně v praxi podporujete ty silné stránky, dobré stránky těch vašich žáků, ale zároveň pracujete na tom, když třeba, jak jste tady říkali, jsou nemocní nebo nestíhají z nějakého důvodu, takže mohou vlastně se ještě nějak procvičit to, co potřebují a volí si to sami. Moc vám děkuji. A teď tady mám ještě jednu poznámku. Práce s portfolií. Jak to máte? Mám? Já? Klidně, já když tak doplním. Tak, práce s portfolií úplně za mě, já musím říct, že úplně ne, třeba v jazyce. Asi nejsme schopni zaručit to, že to ty děti moc nepostrácí. Jediný, kde jsme začali teď pracovat s portfoliem, je v
angličtině ve třetí třídě. Mm-hmm. Jo, a kde teda se to zatím nějakým způsobem jako daří. A je to téma, které nás jako zajímá třeba zrovna v těch jazycích. Ale nejsme, abych řekla, pravdu schopni to mít nějak jako dlouhodobě, aby to ty děti nepostrácely. Takže jestli má někdo tip z chatu, tak ho berem. To je krásné. Já jsem ráda, že tady zaznělo i to, že s něčím zase začínáte. Ano, to je totiž krásné, to je to, co jsem říkala v začátku, že i škola, která pracuje s nadáním dlouho a usilovně, tak pořád má na čem pracovat a pořád to rozvíjí. Takže dámy, já vám za tu upřímnost moc děkuji. Já teda doufám, že to bylo žákovský portfolio. Žákovská portfolio. Naprosto souhlasím s paní učitelkou Čmejlovou. V práci s portfolio jsme na začátku angličtináři, paní učitelka učí angličtinu, angličtináři od třetí třídy začínají a letos de facto pokusně ho zavádíme v přírodopisu na druhém stupni, kde jsme vyblokovali, nebo paní učitelky, já nejsem přírodopisec, paní učitelky vyblokovali učebnice, vyblokovali sešity a jedou čistě formou portfolia a na konci školního roku vyhodnotíme, jak nám tenhle ročník pracuje, zda pokračovat dál, co změnit. Uvidíme. No to je krásný, takže ono už se to tam děje, jenom jste skromnější než skromné a mluvíte o tom, že jste na začátku. Dobře, takže popojďme kousíček dál. Vy už jste hovořili o tom, že jste změnili výuku informatiky. Zase, jak chodíme po školách, často slyšíme, že to, že se počítač skládá z hardwareu, softwaru a že je tam nějaká klávesnice, to ty žáky příliš neuspokojuje, protože to oni zjistí velice záhy a mnohdy už to dneska ani není pravda, protože ty počítače jsou koncipované nebo ta výpočetní technika úplně jinak. Takže vy jste se pustili do nové informatiky a my jsme se k vám šli na tohle podívat, jak tedy na ty základní hodiny, kde ti žáci začínají s informatikou, tak potom na hodiny té pokročilé informatiky. A musím říct, že se bude na co dívat, protože jsem viděla mnohá videa z neformálního a zájmového vzdělávání, kde různé fakulty se pyšní tím, že tam u nich si mohou žáci vytvářet vlastní roboty a programovat je. A teď jsme přijeli do Klatov, a tady tohle žáci dělají běžně a dokonce s tím soutěží. Takže nepředbíhejme, podívejme se na to, jak to vlastně tam může fungovat. Budeme se věnovat po skupinkách práci. Jedna skupinka nám vyluští bludiště, druhá skupinka se bude snažit dostat na bruslení a třetí skupinka se bude snažit ozobotama naprogramovat nám vločku. A máme prvních 6 až 8 kódů. Takže poprosím, připravte si vaše pracovní listy s vašima ozokódama. Když je pohodový tempo, jedu si tak lážo, plážo. Zelená, černá, zelená. Chceme být strašně rychlí. Budeme skákat, budeme brzdit. Černá, modrá, zelená, červená, černá. Tam zkombinujeme všechno. My jsme vlastně zařadili letos prvním takovým zkušením rokem vlastně novou informatiku, kdy se snažíme ty děti navést vlastně na to nový informatický myšlení a začínáme ozobotama. Vlastně pracujeme většinou po skupinkách, právě diferencujeme tu výuku podle toho, jak ty děti zvládají vlastně to tempo různých těch, různé té algoritmizace. Takže z toho důvodu se jim snažím vymyslet vždycky nějaký pracovní list, tak, aby to zvládli. Oddělení u okna jsou takový ty rychlíci, tak jim tam dávám ještě práce navíc. A tady zase potom pracuju na něčem jiným, jinak je to taky s národnostními menšinami, kdy třeba nerozumí, takže tam ještě jako překládáme třeba telefonem vůbec jako věty, takže tam to jede úplně od začátku. Jak vidím, jak to těm dětem jde, tak podle toho to určuju. Ta
Tak, kluci, začneme testovat. Připravte si robota. Umístíte ho na start. Srovnejte ho pozici. Jak se vyvede teď pokus? No, teď to vypadá podstatně líp. Tyhle hodiny jsou asi nejlepší v tom, že můžeme pracovat spolu a že si to zkusíme prakticky, nesedíme jenom u počítače a to je to hlavní na tom. To se mi líbí. My jsme začali s tímto způsobem výuky zhruba v 6. třídě, protože asi kolem toho 12. roku se nám zdá, že taková ideální doba začít s některými šikovnějšími diferenciovat výuku. To znamená, že oni potom pokračují dál tvorbou jednoduchých robotů, jako vidíte tady. To jsou roboti, který vlastně nelze nikde koupit, jsou sestavený z jednotlivých součástek, je tam vlastně použit Merkur a celý ten systém je oživený jako Arduino systém, Arduino Uno. S těmito roboty se naše žáci zúčastnili soutěže pořádané krajským úřadem, vybojovali 3. místo v rychlosti a 4. místo v designu. Teď to byla informatika, alespoň to, co jsme popsali, a my budeme pokračovat dál. Čili další předmět, matematika, kdy pro řadu žáků je matematika strašák a neradi tam chodí, nebaví je to. Zvlášť nadaní žáci mi často říkají, to je za trest, protože podpora nadání není podpora nadání, ale dostaneme 50 příkladů navíc, tak už nikdy potom nepřiznáme, že to stačíme spočítat rychle a neprojevíme své nadání. A často zrovna matematika a logika jsou ty oblasti, které se ve škole docela dobře odhalí, že ti žáci tam nějakým způsobem vyčnívají. Koukneme se tedy na matematiku. A my se teď dáme do skupin, takže nám zmizela jedna skupinka díky nemocnosti, což vůbec nevadí. Přifařili jsme jednu ke žlutým. Vemte si barvičky svoje, už víte. My na prvním stupni jsou to takové stabilní skupiny, které určují paní učitelky. Snaží se vyhledat ty šikovnější žáky a vlastně tu hodinu, kterou mají oni s těmi slabšími nebo méně výkonnými v té matematice, protože to není stejná skupina matika, čeština, každý je šikov na něco jiného, tak se s nima tam snaží vlastně procvičovat to učivo daleko víc, než mají možnost, když jsou všichni pohromadě a ty děti zažijí i pocit nějakého úspěchu, když jsou spolu ty trošičku slabší a ty lepší. No a na tom druhém stupni tam ty skupiny nemáme úplně stabilní, protože se nám tam mění témata, třeba někdo je lepší na geometrii, někdo je lepší na aritmetiku, čili tam vlastně ten vyučující určí, tak dneska jdeš na barevnou ty, ty a ty. A oni někdy, děti sami se hlásí, že jim můžu taky, tak jako jim ten prostor samozřejmě dáváme a někdo pak sám vyhodnotí, paní Šolko, já už chci zůstat tady. Takže na tom stupni druhým je to takový jako variabilnější. Je to odstupňované podle obtížnosti. 2, 3, 5, 7. Pod těmi čísly jsou pak schované výsledky. Vy si můžete vybrat, co chcete. Tady máte, jedeme na hory, slovní úlohy, tady máte pohádky, tady prosím desetinná čísla, která jste začali. A tady máte logické úlohy, ty samozřejmě mají nejvíc bodů, jo? Chci, aby měli zažitou tu numeriku, protože to je dneska si myslím alfa, omega, je to problém na tom druhém stupni potom, kde mají hledat dělitel násobek a trvá jim 2 dny, než spočtou 3x4. Tak to je první věc, aby ta numerika jim trošičku víc odsýpala. Potom tam chceme taky vlastně pomáhat češtinářům rozvíjet i čtenářskou gramotnost. Takže se jim tam snažím dávat nějaké úkoly, buď slovní úlohy, nebo jsou to ty matematické pohádky. A oni vlastně, zejména u té pohádky, kde ten text je mnohem delší než u té slovní úlohy, tak tam musí velmi pozorně číst, aby potom na konci
dovedli vyhodnotit, co vlastně v té práci mají dělat. No a pro tyhle šikovnější především pak logické úlohy. Mají tam i něco na procvičování, co je současné učivo, to komunikujeme s těmi vyučujícími, tak paní učitelky mi řekly třeba desetinná čísla, že začaly, tak jsem jim tam dala takové obtížnější úlohy, číselnou osu a určování těch řádů. A pak teda jim tam dávám logické úlohy na rozvoj toho logického myšlení. To jsou ty, se kterými se v běžné hodině prostě nemohou setkat, nesetkají. A ono je to docela baví, oni, zejména ty šikovnější, tak vlastně ty druhý, který i v té skupince neví, tak oni jim hrozně rádi jako pomůžou, poradí, no, že se cítí důležití. Něco se snažím vymyslet sama, něco máme z matematiky pro bystré hlavy, máme jak učebnici, jedna paní učitelka přinesla buď na první stupeň nebo pro pátý ročník a pak pro šestý ročník, myslím si, že bychom sehnali i pro ty vyšší, ale tam třeba paní učitelky už i dávají, když jsme dělali třeba grafy, tak oni už jim je dělají, nechají dělat na počítači, aby viděli, jak to třeba může vycházet v Excelu a tak podobně, už to má trošičku vyšší level. A nebo třeba některé děti i nosí sami nějaké úkoly, že třeba přinesou a paní učitelko, a teď jako mě chtějí nachytat, takže to se jim líbí nejvíc, když musím chvilku přemýšlet. Tak snažíme se i navzájem si pomáhat, máme i složku společná matematika, tam si ukládáme, co kdo najde, vymyslí, přinese, tak si to tam dáváme, takže jakýkoliv matikář si tam může ťuknout a z toho si vytáhnout, co potřebuje. Ještě jsem si všimla, že se děti hodnotí sami, že jim připravíte správné výsledky a oni velmi poctivě se ohodnotí. Dalo vám to hodně práce je na tohle navyknout, aby nepodváděli, aby se ohodnotili, aby vlastně se uměli i ocenit? Tak pokud to děláme od těch menších už, tak to funguje. Ale když třeba jsme s tím začali ve vyšším ročníku, tak tam ty děti, oni mají dost často tendenci buď se nadhodnotit, anebo naopak, ten protipol. A když já chci, aby zhodnotili svoji práci, já třeba učím i zeměpis, tak oni rovnou mi řeknou tak za tři. A já říkám, ne, já nechci, aby si mě říkal známku. Já chci, aby si mě zhodnotil to, co si tady řekl, jestli to bylo vůbec na nějaké úrovni, jestli to mělo nějaký smysl. A vlastně vedeme i třeba v prezentacích k tomu, aby uměli hodnotit to, co přednesli té třídě. A ona ta třída docela bývá dost kritická, takže někdy dojde i na slzičky, když třeba spolužáci zhodnotí negativně práci toho druhého, tak potom si to vysvětlíme, někdy i třeba ty ostatní sleví, uznají, aha, tohle my jsme si tam nevšimli, neviděli. Je to o tom, jestli už začnou od těch menších, anebo jestli jsme na to teprve začali tím třeba až v sedmičce nebo v osmičce. Takže oni ví, že když si zvolí úlohu, která je jednodušší, takže ale už nemůžou dosahovat na třeba jedničku za tu hodinu, pokud by to potom převedla do klasifikace tedy 1 až 5 a ne do slovního hodnocení. Takže jak se vám zase daří tohle? To je taky přeci problém. A jak to komunikujete s rodiči? A jak převádíte to slovní hodnocení na ty známky, které pak píšete na vysvědčení, nebo to děláte jinak? Takže co se týká matematiky a českého jazyka, tak si z barevných hodin děti odnáší pouze jedničky. Oni se slovně zhodnotí a je tam ten bonus s tou jedničkou. Na druhém stupni už je to pouze slovní hodnocení. Tam je ta náročnost mnohem vyšší a tam to dítě dopředu nemůže vědět, nemůže zaručit, že ten výsledek bude na jedničku, protože ono se toto dítě dopředu nemohlo naučit, nemohlo se připravit. Tam to zkouší. A co se týká jazyku, tady paní učitelka Čmejlová jako češtinář a němčinář může povědět sama. Tak jsem ztratila linku. Hodnocení. Já jsem chtěla ještě k té matematice, ale to je jedno. Opravdu tím, že klademe důraz vlastně na mluvení, takže tam taky
já bych, když shrnu, máme standardizované testy, možná kolegové angličtináři budou vědět, jedeme podle projektu, jsou tam testy udělané od Oxfordu a já vždycky říkám, že ty testy jsou udělané tak, aby je zvládli úplně jako všichni v nějaký svý úrovni. Takže opravdu, když dám ten test jeden do té nejlepší skupiny, mám jedničky, maximálně dvojky, když budu na nějaký procenta, když 90% dám jedničku, do 70% třeba dvojku. Jako horší to tam nebude. V těch ostatních skupinách mám málo kdy jedničku, nějakou dvojku a třeba trojky. Jo? Vyskytne se tam samozřejmě nějaká čtyřka, pětku, já říkám, když se aspoň někdo naučí slovíčka, nedostane. Jo, fakt opravdu jsou ty testy tímto jako tvořené. A prostě nějakým způsobem to takhle máme nastavené, že opravdu v těch skupinách nejlepších se opravdu ty děti pohybují mezi jedničkami, možná dvojky, víc ne. Ono. Prostě jsou takhle. Jestli můžu ještě dodat, vlastně ty děti v barevných hodinách, ty nadané, ty jsou nadstandard. No, my ano. Přece hodnotíme k ŠVP, k RVP a tom by měly zvládnout všechny děti. Čili hodnotíme na té základní úrovni a tohle je navíc. A ty děti to dělají rádi. Čili pracujete s těmi obohacenými výstupy a jak to vidíte teď s probíhajícími revizemi? Pomohlo by vám třeba, kdyby nějak byly nastaveny i ty obohacené výstupy nebo to zvládáte jenom s RVP tak, jak je nastaveno? Řeknu rovnou a jednoduše. Nás by to zbytečně svazovalo. Moc děkuju. A pojďme se posunout zase o kousek. My jsme na začátku říkali, že se do škol dostávají i žáci, pro který není čeština rodný jazyk. A my jsme tam viděli u vás žákyni, která je z Rakouska a tam jsme to na ní vůbec nepoznali. A ona dokonce řekla, že chodila ještě na jinou školu, že když přestoupila k vám, že se jí na té škole velmi líbí a právě proto, že to odsýpá a že se nezdržuje a že vlastně v angličtině, když chodila na jinou školu, tak věděla úplně všechno a už jí to nemotivovalo se v tom jazyku dále posouvat. Takže teď, že tady se jí líbí a studuje ráda, a učí se. A to též říkal žák, který zase je ze Slovenska. A on nám říkal, že že české prostředí ho vůbec nemotivuje k tomu se učit pořádně česky, protože se naučili mezi sebou ti žáci si dobře rozumět. Mě až překvapilo, že vlastně, když jsme chodili do školy my a dávali české pohádky a slovenské pohádky na obou televizích, tak jsme neměli problém s tím rozumět češtině i slovenštině, ale dneska je to úplně jinak, protože u nás se moc ty slovenské pohádky nedávají, prakticky vůbec, ale na Slovensku ještě jo, takže on taky tam říkal, že když přišel sem, že on rozuměl dobře, ale někdy měl problém s tím, že mu úplně nerozuměli jeho spolužáci. A bylo vidět o hodinách angličtiny, že je jak ryba ve vodě, že ty jazyky ho baví, ale že ho baví i právě ta obohacená výuka v těch hodinách. No a určitě to mají daleko složitější žáci a žákyně, kteří k vám přicházejí teď vlastně v závislosti a v důsledku války na Ukrajině, kdy najednou přesto všechno, co se jim doma stalo, oni ještě přijdou do jiné školy, do úplně jiného prostředí, najednou se tam mluví jiným jazykem. A jak to teda vidí oni? My se na to zase můžeme úplně kouknout a pak si řekneme, jestli teda tyhle uprchlíky, kteří jsou tam kratičce, jestli taky je vůbec zapojujete do těch barevných hodin a jestli to jde a jaké s tím máte zkušenosti? No, já přišla do školy tady v češtinu. No, mě přišli na u pětý třídu. No, mě se tam dobře líbilo. Dobře, дуже добре, добре. Ну, коли ж я прийшла до тієї школи, ну, ведь ще до таке пата Б,
No, tady jenom třídě byla jedna holčička Ukrajinka, která byla tady jenom 3 roky. I my seděli s ní spolu a pak přišla Hanka a pak my s něj seděli. A potom přišel Kirilo, taky z Ukrajiny. A potom ještě jedna holčička, Alina, taky přišla. No a mně se líbí ve škole. Který předmět tě nejvíc bavíš? Baví mě nejvíc matika, angličtina a čeština, hudební výchova a výtvarná výchova. Tam právě mluví ta vaše žákyně, která říkala, že chce být veterinářkou, jestli si to dobře pamatuju. Já si myslím, že učitelkou. A chce být učitelkou vlastně. No. Nejdřív říkala, že má nějakou tu kočičku a že chce být pak učitelkou. A ona říkala, že jí baví hodiny českého jazyka. Takže jakou máte zkušenost s těmi uprchlíky a jestli vůbec lze za tak krátkou dobu už u nich identifikovat nějaké nadání, jestli oni sami mají sílu na to se vůbec zapojit do těch hodin, protože my jsme šli hlavně do hodin na druhém stupni, čili tam jste říkali, že už oni sami jako se zapojují do těch barevných hodin a barevných seminářů. Takže jakou s tím máte zkušenost? Tak samozřejmě ten první vstup do české školy je pro takové děti šokem. Jiné prostředí, jiné normy a český jazyk. Sice blízký slovanský jazyk, ale přece jenom naše nebo jejich uchu vzdálený. Takže necháváme je nejprve, aby se zorientovali v českém prostředí a v českém jazyku. Tady velký dík patří nejenom pedagogům, ale i dětem, kteří přišli z Ukrajiny a jsou už na naší škole vlastně delší dobu, protože ti se stávají jejich průvodci a mezi dětmi to funguje velice dobře, protože tam není direktiva nějaká nebo nařízení, co všechno se má dělat. Takže jsou velcí kamarádi a řekněme tak po půl roce, co už jsou u nás, začínáme zjišťovat, že už v některých oblastech jsou ty jejich zájmy, my vždycky jdeme prvně po zájmu dítěte, že se na nějak profilují. Takže tihle ti žáci z Ukrajiny, kteří přišli v té první vlně loni v březnu, v dubnu, se nám už na podzim začali hlásit do těch barevných seminářů, do těch dobrovolných odpoledních hodin. No a na základě toho jsme vlastně zjistili, kam inklinují a mohli jsme jim nabídnout třeba nějakou tu barevnou hodinu v jiném předmětě. Ten český jazyk, to je opravdu specifikum u jedné ukrajinské žákyně. A jinak jsou to spíš třeba zájem o roboty nebo zájem o ten cizí jazyk, o tu angličtinu. Ale jejich zájem sledujeme i v běžných hodinách, třeba v přírodních vědách, kde mohou mít také výborné znalosti. A třeba vytvoří prezentaci, kde s tím kamarádem, už déle pobývajícím Ukrajincem, ji tak jakoby česko-ukrajinsky přednesou. Děkuji. Já si můžu doplnit zase možná pochvala pro vedení. Jo. A to bylo to, že když vlastně sem přišli, tak byl takový ten boom, udělám pracovní list, přeložím ho do ukrajinštiny a ten učitel by měl na tu hodinu dělat spousta materiálu vlastně jako v ukrajinštině. A my jsme to vzali trošku jako za jiný konec. My jsme ano dali nějakou podporu, ale my jsme chtěli, aby se co nejdřív naučili česky. My jsme opravdu jako chtěli, budete tady, chcete tady být, tak prostě zkuste co nejvíc ten jazyk střeba. Jo. A ne tady budeme vytvářet nějaký jako jazykový ostrov v české třídě. Jo, to jsme jako nechtěli, takže vzali jsme to tak jako, že když tady jste, tak co nejvíc češtinu načerpat.
To je zajímavé, já jsem tohle viděla na anglických školách, mm-hmm. kde jsem se byla kouknout na to, jak pracují s nadanými žáky. A tam jsem viděla právě i žáky z jiných zemí, kteří tam přišli. A přesně jsem tam viděla tuhle podporu, že oni je hodně podporovali v tom, aby se rychle naučili anglicky a mohli se vlastně zapojit jednak do toho vrstevnického sdílení, ale také do běžných hodin, a aby rozuměli, aby se zapojili i do toho každodenního života v té zemi. Dobře. Vy už jste tady, dámy, říkali, že by to nešlo, ta podpora nadání a váš systém, bez pedagogického sboru, bez podpory vedení, ale také bez školního poradenského mm-hmm. pracoviště. A vy jste toho, paní koordinátorko, živým důkazem, že bych tak řekla, použiji ten otřepaný příměr, nezapaluje, kdo nehoří. A na vás je to vidět, že tedy tím žijete a že nejenom jste paní učitelka češtiny a angličtiny, ale i tedy podporujete ty žáky, jak můžete. No a my se koukneme. Školní poradenské pracoviště na téhleté škole je taková jako fajn samostatná jednotka. Jsme tam tři, já, speciální pedagožka, a potom je tam paní, která se zabývá sociálními problémy žáků a řeší to v podstatě papírově, ne že by to byly přímé intervence. Speciální pedagožka je moc prýmá paní, hezky se mi s ní spolupracuje, je neuvěřitelná v práci s dětmi, protože to slyším přes zeď a kolikrát jí říkám, že bych tam místo těch dětí chtěla sedět. Děti ji milujou, říkají křestním jménem a chodí tam teda evidentně moc rády. Za mnou se dostanou děti, když je nějaký výchovný problém nebo vzdělávací, protože mám i kvalifikaci teda speciálního pedagoga a jsem i učitel původně. Tak nemám problém s tím na to dítě trošku zahučet, nebo ho namotivovat, nebo ho obejmout, v podstatě jako virtuálně. Někdy ty děti sami říkají, můžu vás obejmout. Je to práce, která mě moc baví. Jako kdyby mě nebavila, tak v tom důchodu už to nebudu dělat, že uteču se školství. Co se týká dětí mimořádně nadaných, tak jdou trošku mimo mě. Výstup je asi takový. Já si myslím, že to moje know-how na tu profesní orientaci je trošku asi jiný, než se provozuje na úřadech práce, protože se odpichuju z osobnostních dispozic, ze silných a slabých stránek. Vždycky se ptám, tak ty silné stránky jsou podle mě ty a ty a ty. Využíváš je, anebo je zneužíváš? Nebo zneužíváš třeba svého nějakého dominantního postavení? Pak se bavíme o těch slabých, jestli to dítě se naučilo je v průběhu toho 15-letého života kompenzovat. Některé ano, některé ne. Pak se bavíme o testu pozornosti. Řada dětí selhává na tempu práce. Je to neuvěřitelné, ale drtivá většina dětí v tom testu pozornosti vychází jako, že pozornost je úplná nula. A oni mi řeknou, no, jsem musel spěchat. Takže pracovní návyky bych zdůraznila, že by mohly být u téhle generace daleko lepší. Nicméně třeba letošní ročník byly úžasné bytosti. Jeden vedle druhého. Potom se stane, že přijde kluk z devítky a poděkuje, že se dověděl o sobě v rámci toho osobnostního screeningu něco, co ho posunulo dál, a není jeden. Z toho mám strašnou radost. To byla paní školní psycholožka. Jak tedy je složené to vaše školní poradenské pracoviště a kdo všechno s těmi žáky pracuje? A tady jsme krásně slyšeli, jak paní psycholožka říká, já se ptám na jejich silné a slabé stránky a s těmi potom pracuji. Takže jak to děláte? Tak my máme školní poradenské pracoviště poměrně obsáhlé, protože kromě tradiční pozice výchovného poradce a školního metodika prevence máme už řadu let školního speciálního pedagoga a školního psychologa. Před několika lety jsme doplnili o sociálního pedagoga, který nám pomáhá především v té oblasti sociálně slabých rodin. Pak jsme postupem času rozšířili o koordinátora podpory nadání. Máme dva, tady paní učitelka Čmejlová koordinuje nadání na druhém stupni a na prvním stupni paní učitelka Kubová. No a letos jsme rozšířili poradenské pracoviště ještě o kariérního poradce, který právě velice úzce spolupracuje se školní psycholožkou právě v 8. a v 9. ročníku. Slyšeli jste, že paní psycholožka se věnuje těm silným a slabým stránkám, právě těmto žákům,
pomáhá jim na základě osobnostních testů a testů profesní orientace uvědomit si, co je jejich silnou stránkou a jak ji rozvíjet, popřípadě jakou střední školu zvolit. Toto si velice kvitují rodiče, protože na konci toho testování má vždycky schůzku s rodiči a to je schůzka cirka na hodinu, někdy hodinu a půl, kdy spolu velice přátelsky za přítomnosti samozřejmě toho žáka promlouvají o tom, jaké by mohlo být to směřování. A právě tady si ty děti uvědomí, v čem jsou silní. A my potřebujeme rozvíjet tu silnou stránku dítěte. Moc za to děkuju. A teď dámy, tohle bylo všechno k té organizaci. Vy to tam máte ještě daleko složitější, už jste o tom hovořili, že máte další podpůrné aktivity. My jsme měli možnost natočit i práci školního parlamentu a dokonce jsme tam viděli, že jste právě založili školní časopis a že ho naplňují sami žáci a sami žáci tohle, na tomhle pracují. Na začátku školního roku jsme si zvolili dva zástupce. V každé třídě jste si zvolili sami. Co by ti zástupci měli vlastně mít za vlastnosti? Jaký třeba? Zkuste říct. Johanko. Ano, zodpovědnost na prvním místě ve třídě. Co ještě, Eliško? Kreativní a aktivní, ne? Jo, měli by dobře jako komunikovat. Dobře komunikovat se třídou a reprezentovat. Jo, jsou to většinou jedinci, kteří se snaží vymýšlet akce a být aktivní. Členové žákovského parlamentu jsou povinni chodit vlastně každé dva týdny tady na zasedání, které máme od 7:30 do 8:00. Myslím si, že taky jo, jelikož je to sice funkce dobrovolná, ale potom, když už v tom parlamentu jsou, tak je dobré, aby jeden z té třídy, jeden ten zástupce vždycky přišel. Minulé dvě setkání jsme se bavili o časopisu, kdy jste si vybrali název pro váš časopis. Jaký to byl ten časopis? Jaký jsme si zvolili ten název? Čapkoviny. Podívejte se na list papíru, co na to říkáte. To je vlastně úplně novinka. Novinka, která vyšla. Máme tam ten název, který jsme si zvolili a zkusili jsme tam dát naše základní akce. Dali jsme tam den na ruby, dali jsme tam čertí školu a dali jsme tam vánoční výlet 8B. Tak si Berče takhle nakreslila takovej komiks při dějepisu, tak... Ano, takže bychom tam začali dávat nejenom články a nějaký úspěchy naší školy, projekty, ale začali bychom tam dávat i komiksy. A přemýšleli jste nad těma citátama, nebo vtipama, který bychom tam mohli dát pro příště? Jako, Eliško. Mě by pro ty citáty asi jako by moc nebyla, protože za prvý oni se strašně špatně schromaždijou a za druhý jakoby, nevím, jestli by ti učitelé byli z toho úplně šťastní všichni. Jako, protože on bývá většinou tak přeřek a pravdě docela málo. Když na to ještě ke všemu jako, si to zapíšem, tak to je jako... Jo, vy jste přemýšleli, vaše třída přemýšlela nad tím, že by se tam třeba zmiňovaly přeřeky, co uděláme ve třídách a tak. Kdo je proto, aby tam ty přeřeky nebyly, že je prostě schromažďovat nebudem? Že vůbec vybíráme formu? Dobře, takže přeřeky rušíme nebudou. Tak, kdo je proto, aby tam byly vtipy? Vtipy, ano. Včera nám vyšla taková skvělá věc. A to je, že žáci z parlamentu z 8A, C, pardon, z 8C vytvořili podcast, vymysleli, že by vyráběli každý nepravidelným způsobem dle zájmu podcasty, to znamená rozhovory s různými lidmi. Takže jako první si zvolili svoji paní učitelku třídní, protože jsou spolu nejčastěji. A krásným způsobem, opravdu krásným způsobem ho natočili. My bychom si ho teďka pustili. A zkusili bychom zase o tom pohovořit a dát náměty do příště. Zdravím všechny vašeho prvního podcastu. Je tu Roman, Pavel a Lucka. Tak Lucko, prosím, můžete nám představit?
na začátek. Určitě, já jsem chtěla být tajemná, ale představím se, moje jméno je Lucie Čmejlová a učím tady kluky, kteří zorganizovali tady ten podcast. Paní koordinátorko, jaký to je být mediální hvězda svých žáků? No, nevím, jestli mediální hvězda, ale já jsem to hrozně kvitovala, že s něčím vůbec jako přišli a že něco chtějí dělat. A já jako, když přijdou a má to zase nějaký smysl, já si myslím, že to musíme podpořit. Jako opravdu za mnou, když přijdou s nějakým nápadem a já v tom vidím nějaký potenciál, tak řeknu super. A oni opravdu už vyšel i druhý podcast a v přípravě další, třetí podcast. Jo? Takže oni opravdu na tom jako makají. A já jsem jim říkala, že právě je to pro ně nějaká zkušenost, kterou můžou zúročit. A oni si to asi vzali k srdci. A opravdu na tom pracují, vymýšlí otázky a opravdu to je práce, s tím jim nikdo nepomáhá. Oni si přinesou techniku, natočí, sestříhají. Jo, a pak teda máme nějakým způsobem, že mi pošlou odkaz na YouTube a já to nazdílím na stránkách školy. Takže úplně úžasná práce dětí. Jako. My jsme natáčeli 1.2., takže ty tři podcasty vznikly od 1.2. No, teď vzniká třetí. Co k tomu dodat? Takže já koukám na hodinky. My jsme se báli, co si tady budeme ty 2 hodiny povídat, ale u vás je tolik, o čem si povídat, že bychom tady mohli být do zítra, ale nebudem, nebojte se. Jenom ještě bych, než pak všem dám závěrečné slovo, tak dneska tedy probíhá ten kazuistický webinář, kdy si povídáme o tom vlastně, jak to u vás na škole je. Předtím ještě vzniklo to video ze školy, které teď máte všichni k dispozici už shlédnout, takže pokud jste tak ještě neudělali, možná tím nám můžete pomoct v tom, kdy se nám zadrhla technika, protože v tom videu to skutečně všecko je. A pak, pokud budete mít zájem, tak vás můžeme pozvat na prezenční seminář. A ten prezenční seminář by byl tady v Praze, už bohužel jako, no ale možná bychom mohli, kdybyste chtěli, ale asi už vás tím nebudeme obtěžovat, ale pokud byste si chtěli povídat o podpoře nadání dál a třeba řešit problémy, které máte na vaší škole, tak jsme ještě namysleli, že bychom si o tom mohli povídat prezenčně tady v Praze. Takže vám zase včas dáme vědět, kdyby se tenhle seminář konal. Předpokládáme někdy 2. polovina května nebo 1. polovina června. Tam bude malá kapacita, je to zatím namyšleno v projektu, takže ten seminář by byl pro 20 účastníků, protože chceme pracovat formou balintovských skupin a to zase nejde dělat ve veliké skupině. Takže jenom to tady říkám, že kdybyste o tom uvažovali, abyste se přihlásili včas, protože by se nám líbilo, kdyby to byly právě pedagogové nebo účastníci, kteří už s námi absolvovali ty předchozí kroky, čili abychom se tam bavili o konkrétních věcech. A protože skutečně jako náš čas už se pomalu nachýlil, tak já teď poprosím, abychom zapli všechny mikrofony a pokud chcete i kamery, snad nám to nespadne, já myslím, že ty systémy už to teďko udrží. A můžete se nás ptát naživo, jestli hned je nějaký vstup.
Paní Kotorová se na nás už usmívá. Paní Kotorová, a jestli vás vyvoláváme špatně, tak si s náma nepovídejte, my vás nebudeme nutit. Ne, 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 já jsem, když jste řekli, že jsem taková poslušná, já jsem stará škola, dobrý den, všichni zdravím. Dobrý den. Ale já už jsem hodně dlouho v důchodu a ještě vypomáhám ve škole, pořád mě zajímá ta nová problematika a líbilo se mi to, že jste tam vlastně přivedlo vás k tomu dělat s tím něco, protože jsme se opravdu věnovali těm žákům, kteří prostě měli velké problémy a na tyhle ostatní jsme zapomínali. Takže mě ta tematika moc zajímá. Nevím, kolik toho ještě v té škole budu moci uplatnit, ale moc se mi seminář líbil a děkuju vám za to. A Klatovy máme moc rádi, tak jsem ráda, že právě tohle vzniklo v Bráně Šumavě v Klatovech a přeji vám hodně úspěchu ve vaší práci a děkuju. Děkujeme. Děkujeme. Moc děkujeme. Tak, paní Korubová, jestli to dobře čtu, chcete se na něco zeptat? A dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já instaluju, vydržte. Já jsem tady ještě do chatu znesla dotaz. Když se třeba například píšou čtvrtletní nebo poletní práce, jestli probíhají v kmenové třídě, anebo je taky dělíte na ty slabší a na daný žáky? Já budu mluvit za český jazyk a matematiku, tedy to patří k základům vzdělávání, to se hodnotí v rámci ŠVP a RVP, čili se to píše v kmenové třídě. A kolegyně za angličtinu, němčinu. V angličtině a němčině nepíšeme čtvrtletní práce, píšeme práce po lekci. Dobře, děkuju moc. Tak teď úplně nevidím nikoho vykouknout, pokud nemáme v chatu nějaké otázky. V chatu máme otázky, ano, já se jenom takhle vrátím. Tak, paní Laluhová, dobrý den, máme 750 žáků a v ročníku třetí až čtvrté třídy. Také děláme rozvrhy. Dovedete si náš systém, který mě velice zaujal, váš systém, který mě velice zaujal, představit na naší škole? Dovedu si to představit, ale již předem lituji toho, kdo píše rozvrh. Samozřejmě vždycky my to máme koncipováno tak, a teď budu hovořit za ten druhý stupeň, my máme tedy maximálně 3 paralelky, takže na češtinu musíme mít tím pádem 4 učitele češtiny a 4 učitele matematiky, ale na druhou stranu, když ty učitele mají tu barevnou hodinu, oni vám přijdou do zborovny tak odpočatí, tak nadšení, protože mohou dělat tu pravou matematiku, tu pravou češtinu, čili rozvíjet to dál, rozvíjet sami sebe. Takže někdy je to ubíjející právě proto, že učíme ty slabé žáky, že pořád tam opakujeme dokola. A ta jedna barevná hodina, každý má jednu barevnou hodinu z těch 4, 4 ročníky, 4 učitele, tak ji má za odměnu. Děkuji moc. Máme další dotaz. Paní Máčová se ptá, jak podporujete výtvarně nadané děti? Tak speciálně, že bychom měli nějak výtvarnou diferenciaci, nemáme, ale samozřejmě učitelé v rámci své výuky, v rámci svých hodin mohou práce diferenciovat a od září už chystáme nový volitelný předmět výtvarné činnosti, protože právě ten náš školní časopis vyžaduje i výtvarné zpracování, takže právě tenhle ten nový volitelný předmět bude integrovat český jazyk, informatiku a výtvarnou výchovu, tak, aby z toho vzešlo kompletní číslo školního časopisu, které si děti sami de facto napíší. Oni ty články budou připraveny samozřejmě ve třídách, ale třeba přepíší na počítači, tam umístí do toho správného formátu, výtvarně dozdobí. Chceme, aby ty děti prostě dělali co nejvíc věcí sami a aby ten učitel jenom korigoval. Děkuji.
Ještě. A ještě poslední dotaz, paní Recmanová, zajímalo by mě, jak pracujete s rodiči dětí, hlavně pátého ročníku, aby děti neodcházely na gymnázia od šestého ročníku. To je bolest, no. Protože pakliže se věnujeme nadání a věnujeme se poctivě, tak bohužel nám řada těchto dětí odejde na gymnázium, protože de facto na to připravena, ať si je my připravujeme spíše pro tu další práci na druhém stupni. Takže naše, teď nevím, jestli je tam někdo i z gymnází, jo? Takže nechci ranit učitele gymnází tím, že budu říkat, nechceme vám je posílat, ale snažíme se udržet ty děti tím, že podporujeme klima, aby tam bylo to kamarádské prostředí, aby se prostě tomu dítěti od nás nechtělo. Moc děkuju. Máme ještě nějaký dotaz? Já už bych neřekla, že je to dotaz, píše, je to takové povzbuzení. Paní Recmanová nám píše, velice vám děkuji za báleční seminář, komunikativní, vtipný a hlavně naučný. Byl to velmi příjemný páteční odpoledne, přeji všem hodně úspěchu. Děkujeme. Moc děkujeme. Já už k tomu téměř koukám, jestli někdo vykoukne, tak ještě asi minutu máme, ale po tomhle už nemám téměř co dodat. Takže já vám, vážení účastníci, velice děkuji za to, že jste nám věnovali páteční odpoledne, že jste si udělali čas a držím pěsti, aby se vám dařilo podporovat nadané žáky ve vašich hodinách. A abyste chodili tak odpočatí, jak o tom říkala paní ředitelka, z těch hodin, kdy se vám to podaří a kdy budete mít pocit, že pro ně děláte maximum a že vás to nezatěžuje, že je to naopak odměna. Pokud byste potřebovali nebo vnímali, že vám můžeme jakkoliv pomoci, kdykoliv se na nás neváhejte obrátit, ať už mailem, nebo nám zavolejte, to je úplně jedno, a nebo třeba si domluvte stáž, zase to také administrujeme my, takže i to je možné. Takže mějte se všichni moc pěkně, ať se vám daří a budu se těšit brzy na viděnou, naslyšenou a na vaše zprávy, jak vám to všechno jde. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.